Děkujeme skupině Darky, která to tu opravdu rozjela. A díky, že jste ukázali, že jste tady taky, jakožto fans tady po Trokovicích a na Štěrkovišti. A budou to staří dobří kaťáci. Takový výchovný punkový koncert.
Takže vy jako punkoví diváci byste měli reagovat tak, když uslyšíte, že já říkám I love you, tak byste měli odpovědět fuck you, někteří už to vědí. Vyzkoušíme to. I love you! Nějak zhruba by to mělo vypadat. Kilo, majte sa krásne a poslednú bodku urobí kapela Wishmasters. Nazdar! We'll be right back.